Vážené zborové společenství, chtěl bych vás přivítat zde v modlitebně na naší pravidelné sobotní bohoslužbě. Dnes bude slovem sloužit náš bratr Jan Kubík. Příští sobotu 6.8. kázáním z písma bude sloužit bratr Luděk Svrček. Tuto neděli začíná biblický týden. Chtěl bych vás poprosit o jednu věc, hlavně ty, kteří jezdí do sboru automobilem. Jsou mezi námi sestry, které by potřebovaly dovést na bohoslužbu, tak v případě, že máte v autě místo a jste ochotní, tak se prosím za mnou zastavte, aby jsme se domluvili na odvozech. Také bych vám chtěl vyřídit pozdravy. První pozdrav od Slávky Veselé, která je po operaci oka. A všechno se jí to lepší, moc na vás myslí a těší se, až bude zde mezi vámi. Nyní bych chtěl popřát jednomu bratrovi. V první řadě bych chtěl zmínit sestru Květu Košínovou, která má dnes narozeniny. Dneska ráno jsem s ní mluvil, tak vás všechny moc pozdravuje a těší se, až vás uvidí v září. A nicméně zítra prožívá jubileum taky jeden z našich bratrů. A je to Jenda, který sedí tamhle v rohu. Chceme bratrovi přát boží požehnání. Jak jistě všichni vnímáme, bratr Jenda Hušek nám zde slouží už léta hudbou a děkujeme mu za to. Dělá nám to radost. Chtěl bych bratrovi přečíst text z 1. Tesalonickým 5. kapitoly 16. až 18. verše. Radujte se vždy, modlete se neustále. Děkujte za všech okolností, protože to je Boží vůle pro vás v Kristu Ježíši. Ještě bych zmínil jednu sestru a bratra, je to Zdena a Jirka Pokorný, který na vás také myslejí a přímo jejich slovy těší se na setkání s vámi se všemi v Božím království. Prosím, nepřestávejme myslet na modlitbách a na všechny ty, kteří mají nějaké bolesti nebo prožívají nějaké nemilé životní situace, je jich mezi námi mnoho. Pojďme nyní chválit našeho Boha společnou písní Jak úžasná a následně se skloníme na modlitbě s bratrem Erikem.
Prosím shromáždění, aby pokleklo k modlitbě. Náš Pane Ježíši, chceme ti děkovat, že jsme se tu mohli sejít, že jsi pro nás dal svůj život. Děkuji ti, že je tvá vůle pro nás, aby jsme žili v radosti, hojnosti a život plný naděje. Tak ti za to děkujeme a prosíme tě, aby si žehnal dnešní sobotu tady ve sboru, aby to kázání pro nás bylo požehnáním. Každý rozhovor tady. Prosím tě, aby si vedl rodiče tohoto sboru, aby mohli vychovávat své děti. Prosím, abys vedl i ten výlet, co se chystá teďka. A plno jiných věcí, aby byly ke tvé oslavě. Prosím tě, ať od tebe neodcházíme a kéž si nás stále přivádíš. Děkuji ti, že jsi k nám tak dobrý. Amen. Jako každou sobotu, nyní máme možnost projevit naši vděčnost ve sbírce pro potřeby tohoto sboru. Děkuji vám za vaše dary a nyní poprosím strejdu Richarda, aby si vzal slovo a má tady 3 děti na dnešní příběh. Já se vás na něco zeptám. Kdo z vás byl někdy u moře, respektive máme tady léto, byl už doteď někdo u moře? S rodiči nebo bez? Jo, výborně, super. A viděli jste tam lodě, třeba v přístavu? Malý, velký, taky. A viděli jste rybu? A viděli jste velrybu? Ne. Tak dneska to bude příběh o rybě, o lodi, a o jednom klukovi, který se jmenoval Pepík, a o jednom tričku. Takový ten Pepík byl totiž z rodiči u moře a ten Pepík měl hrozně rád, nebo chtěl být námořníkem, až bude velký. A protože jeli na dovolenou na takový ostrov, tak se tam museli dopravit samozřejmě lodí. A hnedka, co vystoupili z té lodě, tak uviděli, ten Pepík uviděl, jak z té lodi vystupuje námořník, ten velitel té lodi, a hnedka se k němu přimotal a říká, já bych chtěl být námořníkem. Odvahu mám, plavat taky umím a mám pruhované tričko. Já mu ukážu.
měl takovéhle pruhované tričko. Takové moderní, dlouhé, bez rukávu. No a ten námořník na té lodi říká, no tak plavat, no tak ukaž. Sundal tričko, zahodil ho, skočil do vody a plaval. Jenže co se nestalo? Připlula do toho přístavu velryba. A ta velryba první, co uviděla, krásný pruhovaný tričko. Hnedka si ho navlíkla a uplavala pryč. No to, když uviděl ten Pepík, tak samozřejmě po té velrybě hnedka zakřičel, vrať mi to tričko, vždyť to tričko je moje a bez něho nemůže být námořníkem. Jenže to už ta velryba byla dávno pryč a Pepíka neslyšel. Pepík skočil do první loďky, kterou uviděl, malá lodička s veslama, a začal veslovat. Vesloval a rybu dohonil až u břehu Afriky. V té Africe troubili sloni na choboty, žirafy okusovali větvičky a opice skákaly po stromech. A když už dohonil tu velrybu, tak mu říká, a mám tě. Jenže ta velryba jenom plásla ocasem a byla pryč. A tak Pepík znova začal veslovat a velrybu dohonil až u břehu Antarktidy. Tam zase tučňáci přešlapovali na místech, rypouši zívali, tuleni se tulenili a v tu chvíli, co dohonil ten Pepík tu velrybu, tak říká, a mám tě, dej mi tričko. A velryba jenom plásla ocasem a byla zase pryč. A takhle to pokračovalo přes Ameriku, Ázii, Austrálii, až ten Pepík tu velrybu dohonil u břehu Evropy. Tam, kde na začátku začali. No a když teda konečně tu velrybu dohonil a říká jí, vrať mi to tričko, to je moje, bez ní já nemůžu být námořníkem, tak se ta velryba na něho otočila a říká, ty jsi chtěl to tričko, to jsi mi neřekl, já myslím, že si teďka tady hrajeme na honěnou a ty chceš jenom to tričko, to jsi měl říct? No, jenže tak ho svlíkla, ale umíte si představit, jak to tričko vypadalo? Po celosvětové plavbě, kdy ho měl na sobě, jo? No tak ten Pepík, ten byl nazlobený, tak takové tričko, no teď do něho už se ani nevlezu. Co teď s tím? No tak, ryba mu poradila, ať si s ní udělá plachtu na té jeho loďce, ať se tolik nenamáhá veslováním. Když to viděli ti námořníci, kteří na začátku chtěli jít jenom zaplave, tak říkali, no ty jsi skvělý. Tak tu loďku ti dáme, plachtu máš a může se z tebe stát námořník. Tak děti, co jsem vám chtěl říct? Někdy se vám stalo, že jo, možná, že na začátku dne se vám uhodila nějaké něco nešťastného, třeba cestou do školky nebo tady do sborečku jste spadli do louže, ten den úplně nezačal tak dobře, jak jste si představovali, ale i přesto takový dny, kdy se něco na začátku nevyvede úplně, jak byste si představovali, můžou být fajn a může ten den být neobyčejný dobrodružství. Tak, každý den si tohle to připomínejte, když ráno třeba bude pršet, nebo se vám něco nevyvede, vyjdete z postele levou nohou, pamatujte na to. Mějte hezkou sobotu.
Prosím shromáždění, aby povstalo. Proběhne druhá modlitba a poprosím Luďka Boušku. My se budeme přimlouvat. Pane Bože, my se přimlouváme teďka zejména za ty děti, kteří jsou mimo náš sbor většinou, kteří jsou na táborech nebo na dovolených nebo někde mimo Prahu, a přimlouváme se za ně, aby dokázali tak jako ten Pepík v tom příběhu i zvládat věci, které jsou náročné, aby se nevzdali, když se něco nepodaří, když jim někdo vezme něco, co mají rádi nebo co strašně potřebujou. Prosím za nás, rodiče a prarodiče, aby jsme těm dětem mohli být oporou, aby jsme je mohli vést životem tak, aby ten život pro ně mohl být krásný, aby mohli poznávat blízké lidi, mít kamarády, kamarádky, aby dokázali, Pane Bože, taky tebe vidět v druhých lidech, i v přírodě, na kterou teď máme trochu víc času přes prázdniny. Pane, přimlouváme se k tobě, i když cítíme, že ty to vlastně všechno víš, ale možná víc my si to potřebujeme uvědomit. Potřebujeme být otevření ke svému okolí, potřebujeme nebýt sami ve svém jako vnitřním takovém blahobytu, potřebujeme vystoupit sami za sebe, aby jsme byli ovlivnitelným tebou, aby si k nám mohl promluvit, abychom slyšeli tvůj hlas. Prosím, aby taky tady ve sboře si byl s námi, aby si otevíral naše srdce, naši mysl, naše uši, které někdy nedoslýchají. Pane Bože, my děkujeme za to, že ty jsi s námi, i když my to zrovna necítíme, i když prožíváme věci, které si říkáme, že bychom prožívat nechtěli. Prosím, abychom dokázali tebe plněji vnímat i v těch chvíli, kdy cítíme, že se cítíme dobře, že jsme tam, kde jsme měli být, a s lidmi, s kterými se cítíme dobře, abychom nespichli, abychom si z toho neudělali jenom takové, že prostě je nám dobře a že si to zasloužíme, protože jsme dobří. Dobrý jsi, Pane Bože, jenom ty, a za to děkujeme. Amen. Zpívejme společnou píseň číslo 269. Bože svatý. Thank you.
Budeme číst text Božího slova a následně se skloníme na modlitbě. Budu číst list Jakubův, 5. kapitolu, 7. až 11. verš. Buďte tedy trpěliví, bratří, až do příchodu Páně. Pohleďte, jak rolník čeká trpělivě na drahocenou úrodu země, dokud se nedočká podzimního i jarního deště. I vy tedy trpělivě čekejte, posilněte svá srdce, vždyť příchod Páně je blízko. Nestěžujte si jeden na druhého, bratří, abyste nebyli odsouzeni. Hle, soudce stojí přede dveřmi. Za příklad trpělivosti v utrpení si, bratří, vezměte proroky, kteří mluvili ve jménu Páně. Hle, blahoslavíme ty, kteří vytrvali. Slyšeli jste o vytrvalosti Jobově a víte, k čemu ho Pán nakonec přivedl. Vždyť Pán je plný soucitu a slitování. Nevím, jestli někdo z vás už má za sebou takový prožitek, ale zkuste si to alespoň tak trochu představit. Lidé schovaní doma za záclonami. Vyhýbají se daňové kontrole. Co nevidět, je vystěhují. Banka jim dala jeden den na splacení hypoték. Na trávníku před novostavbou si rozložili stany exekutoři. Jejich číslo mají lichváři ve svých telefonech uložené jako rychlou volbu. Prostě jsou na mizině. Prodali už i poslední stravenku. Voda je odpojená, auto zabavené, nábytek sebrali a nyní klepe na dveře finančák. Chce, co mu patří. Já vím, že tam jste. Otevřete. A tak otevřete. Řekne nám, kolik dlužíme a my mu připomeneme, že tam, kde nic není, ani smrt nebere. A tu říká něco o vězení a v tu chvíli není nic lepšího než představa teplé postele někde hodně daleko od vymahačů. A právě když se chystá vytočit číslo policie, zazvoní mu v ruce telefon. A hlas v aparátu chce slyšet to naše vysvětlení. Žádné nemáme. Pouze prosíme o trpělivost. Na druhé straně je tiché naslouchání a potom žádá, abychom dali telefon zpět inspektorovi.
A zatímco na druhé straně hlas hovoří, ten v obleku přikyvuje. Ano, pane, ano, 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 pane, ano, ano, pane. Sklapne telefon, podívá se nejprve na tebe, potom na mě. Nevím, jaké máte známosti, ale vaše dluhy jsou zaplaceny. A roztrhá účty a kousky papíru nechá padat na zem. Možná si to nevěděl, ale přesně tohle udělal Bůh pro tebe. Možná ti ještě nikdo neřekl nic o Boží trpělivosti a o jeho ochotě snášet tvoje přešlapy. Možná si zadřímal, když při bohoslužbě se četl text žalmu 103. ten 8. verš. Hospodin je slitovný a milostivý, zhovívavý, na nejvýš milosrdný. Když si to nevěděl, není divu, že jsi byl podrážděný. Není divu, že jsi byl netrpělivý. Bankrot dokáže i z toho nejlepšího člověka udělat morouse. Víš, co je třeba udělat? Vykroč na verandu. Postav se tam, kde stál onen daňový úředník a podívej se na ty doklady a účty roztrhané na kousky, rozfoukané a poletující po trávníku. Dívej se na důkaz Boží trpělivosti. Byl jsi zadlužený. Vzpomínáš, když si jeho jméno používal jako citoslovce? A Bůh s tebou mohl pořádně zatočit. Ale nezatočil. Byl trpělivý. Vzpomínáš na tisíc západů slunce, které si viděl a za něž si mu nepoděkoval. Mohl se rozhodnout, že ti krásu už odteď bude dávat pouze na příděl. Nerozhodl se. Měl s tebou trpělivost. Vzpomínáš na ty soboty, kdy jsi přišla do sboru jenom proto, aby ses ukázala v těch nových šatech. Je zázrak, že tě tehdy tam nenechal stát jenom tak nahou. Ne, nenechal. Byl trpělivý. Ach, a všechny ty sliby. Dostaň mě z toho, já už nikdy neřeknu žádnou lež. Můžeš se na mě spolehnout, odteď už se tě vždycky zastanu. Pane, už jsem definitivně skončil se všemi špatnými náladami. Ach, kdyby nesplněné sliby byly dřevem, mohli bychom z nich postavit hrad. Bůh má nespočet důvodů, aby se na nás vykašlal. A přece to neudělal. Proč? Protože má s námi trpělivost. Podle Pavla je trpělivost prvním z projevu lásky. V čele apoštolovy armády spásy, jednu až dvě délky před laskavostí, přejícností, skromností, pokorou a odpuštěním, pluje vlajková loď trpělivost. Láska je trpělivá. Slovo, které použito na tomto místě, je slovo opisné. Obecně znamená, že trvá
dlouho, tak dlouho, dokud nedojde k varu. Prosím vás, co ovlivňuje rychlost, s jakou zavaří voda? Velikost hořáku? Ne. Nádoba? Tak trochu. Ale hlavním důvodem, hlavním faktorem je intenzita plamene. Voda rychle dosáhne varu, když je plamen větší. Trvá jí to déle, když plamen stlumíme. A trpělivost, ta udržuje plamen hořáku mírný. Užitečné upřesnění. Trpělivost není naivní. Trpělivost neignoruje špatné chování. Jednoduše udržuje plamen hořáku mírný. Čeká. Naslouchá. A trvá jí hodně dlouho, než začne vařit. Takovým způsobem se k nám chová Bůh. Svého času vyprávěl Ježíš podobenství o králi, který se rozhodl dát do pořádku své účty s lidmi, kteří mu dlužili peníze. Prosím, otevřte spolu se mnou Matoušovo evangelium, 18. kapitolu, a tam budeme číst poslední perikopu od 23. verše do konce kapitoly. S královstvím nebeským je to tak, jako když se jeden král rozhodl vyžádat účty od svých služebníků. Když začal účtovat, přivedli mu jednoho, který byl dlužen mnoho tisíc hřiven. Protože mu je nemohl vrátit, rozkázal ho pán prodat i se ženou a dětmi a se vším, co měl, aby nahradil ztrátu. A tomu ten služebník padl k nohám a na kolenou prosil, měj se mnou strpení a všechno ti vrátím. Pán se ustrnul nad oním služebníkem, propustil ho a dluh mu odpustil. Sotva však ten služebník vyšel, potkal jednoho ze svých spoluslužebníků, který mu byl dlužen 100 denárů. Chytil ho za krk a křičel, zaplať mi, co jsi dlužen. Jeho služebník mu padl k nohám a prosil ho, měj se mnou strpení a zaplatím ti to. On však nechtěl, ale šel a dal ho do vězení, dokud nezaplatí dluh. Když jeho spoluslužebníci viděli, co se přihodilo, velice se zarmoutili. Šli a oznámili svému pánu všechno, co se stalo. Tu ho pán zavolal a řekl mu, služebníku zlý, celý tvůj dluh jsem ti odpustil, když jsi mě prosil. Neměl ses také ty slitovat nad svým spoluslužebníkem, jako jsem se já slitoval nad tebou? A rozhněval se jeho pán a dal ho do vězení, dokud nezaplatí celý dluh. Tak bude jednat s vámi i můj nebeský otec, jestli ze srdce neodpustíte každý svému bratru. Účetní ukáže chlapíka, který není dlužen tisíce, stovky tisíc, ale miliony. A král to uzavře s tím, že muže s jeho ženou a jeho dětmi nechá prodat, aby byly splaceny dluhy. Pro neschopnost splácet ztratí ten muž všechno, co je mu drahé. A tak není se co divit, že padne k nohám panovníka a na kolenou je prosí, pane, pozhověj mi a zaplatím ti vše. A pán se ustrnul nad odním služebníkem, propustil ho a dluh mu odpustil. Překvapivě se zde objevuje prosba, měj se mnou strpení.
Tedy buď prosím trpělivý. Dlužník neprosí o smilování nebo o odpuštění dluhu, on prosí o trpělivost. Víte, co je zajímavé, že slovo, kterým je vyjádřena ta jeho žádost, ono slovo pozhověj, tak to překládají ty přísné, přesné překlady, se tady objevuje jedinečně. Ježíš toto slovo použije pouze v tomto příběhu dvakrát a pak už se nikde v evangeliích toto slovo nenachází. Možná, že je to ojedinělý způsob, kterým pisatelé v prvním století chtěli vyjádřit důraz na to, co chtěli říct. Trpělivost je červeným kobercem, po kterým k nám kráčí Boží milost. Bez trpělivosti by nebylo smilování. Ale král byl trpělivý a multimilionový dluh muži odpustil. Najednou však příběh nabírá jiný směr. Chlapík čerstvě zbavený z dluhu má ze soudu naspěch. Kráčí na předměstí a tam vyhledá muže, který dluží jemu. To je ten 28. až 30. verš. Sotva však ten služebník vyšel, potkal jednoho ze svých spoluslužebníků, který mu byl dlužen 100 denárů. Chytil ho za krk a křičel, zaplať mi, co jsi dlužen. Jeho spoluslužebník mu padl k nohám a prosil ho, měj se mnou strpení a zaplatím ti to. On však nechtěl, ale šel a dal ho do vězení, dokud nezaplatí dluh. Král je zděšen. Jak mohl být ten muž tak netrpělivý? Jak se odvážil být tak netrpělivý? Černidlo razítka odpuštěno na jeho dlužním opisu je ještě vlhké. Nečekali bychom, že se v něm projeví aspoň kousek matky Terezy. Vždyť člověk, kterému bylo mnoho odpuštěno, zajisté bude také i mnoho milovat. Ale on ne. Nedostatek lásky ho dovedl k drahé chybě. Služebníka, který neodpustil, povolali znovu na hrad. To je ten 32. až 34. verš. Tu ho pán zavolal a řekl mu, služebníku zlý, celý tvůj dluh jsem ti odpustil, když jsi mě prosil. Neměl ses také slitovat nad svým spoluslužebníkem, jako jsem se já slitoval nad tebou? A rozhněval se jeho pán a dal ho do vězení, dokud nezaplatí celý dluh. Králova trpělivost nezasáhla do života onoho muže. Pro sluhu nebyla milost trůního sálu něčím jiným než pouze zrušeným trestem, zbloudilou kulkou, která ho minula, prostě propustkou z vězení. On neužasl nad královskou milostí. Neulevilo se mu, že ho nepotrestali. Zahrnuli ho velkou trpělivostí, ale on sám žádnou neprokázal. Moji milí, to nás nutí zamyslet se, zda jsme vlastně pochopili dar, který jsme dostali. Pokud těžko prokazují trpělivost, možná je na čase, abych si položil stejnou otázku. Do jaké míry pronikla mnou Boží trpělivost. Slyšel jsi o ní? Četl jsi o ní?
Možná jsi spodtrhal v písmu pasáže, kde se o nich hovoří. Ale přijali jsme ji? Odpovědí je naše vlastní trpělivost. Pronikla-li Boží trpělivost hluboko do našeho nitra, dokážeme ji také svobodně rozdávat. Ale když jsme trpělivost nikdy nepřijali, nahrobaní se v nás množství problémů, z nichž vězení nemusí být tím největším. Vzpomínáte si, kam poslal král nevděčného služebníka? To je v tom 34. verši. A rozhněval se na něho jeho pán a dal ho do vězení, dokud nezaplatí celý dluh. Uf, oddychnete si. Ještě, že je to jen podobenství. Já jsem rád, že Bůh ve skutečném životě nezavírá lidi do vězení za jejich netrpělivost. Nebuďte si tím tak moc jisti. Egocentrismus, nevděčnost nás nasměrují přímo mezi neproniknutelné zdi chladného vězení. Netrpělivost uvězňuje naši duši. A právě proto nám Pán pospíchá na pomoc, abychom se tomu vyhnuli. Nejenom, že trpělivost on po nás požaduje, ale on sám nám ji nabízí. Trpělivost je ovoce ducha. Visí na galackém stromě. Ovoce Božího ducha však je láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, tichost a sebeovládání. Prosil jsi Boha o takové ovoce? Nože ano, jednou ano, ale a copak? Ty jsi byl nedočkavý? Pros ho znovu. Pros ho a tvoje prosby ho neomrzí. A zatímco se budeš modlit, tvoje trpělivost poroste. A v modlitbě pros také o porozumění, o moudrost. Trpěliví lidé jsou moudří. A co když tvoje netrpělivost má kořeny v nedostatku porozumění? Alespoň ta moje měla. Před nějakým časem jsem byl na bohoslužbě, kde mě opravdu mimořádně zaujalo kázání. Seděl jsem nehnutě a pozorně poslouchal. Nejraději bych si přesedl do první řady, aby mi neuniklo ani slůvko. Ale zezadu mě stále něco rušilo. Nedalo mi, abych se točil a vidím, jak tam vzadu dva chlapíci si něco mumlají jeden druhému. Už jsem se chtěl po druhé otočit, abych důrazně dal najevo, jak někdo může být tak bezohledný a rušit při bohoslužbě, ale řečník mě překvapil. Říká, promiňte prosím, já jsem vám zapomněl vysvětlit, že tam vzadu ti dva muži, proč spolu mluví? Jeden z nich je hostem, přijel zdaleka. Přicestoval, aby se dozvěděl nové věci, jak vést sbor, ale on nerozumí našemu jazyku. A tak někdo mu musí překládat. Náhle se všechno změnilo. Místo netrpělivosti nastoupila trpělivost. Proč? Protože trpělivost si často podává ruku s porozuměním. Pisatel přísloví prohlásil. Muž rozumný mlčí a také klidného ducha je rozumný člověk. Ať nám tedy neunikne souvislost mezi
trpělivostí a porozuměním. Spíše než vybuchnete, naslouchejte. Než zaútočíte, zkuste porozumět. Přísloví 24.3. Moudrostí se dům buduje, rozumností, porozuměním se zajišťuje. Více než cokoliv jiného, láska je trpělivá. Zkusme se přesunout do Paříže roku 1954. Elie Wiesel je dopisovatelem jedněch židovských novin. 10 roků zpátky byl vězněm v koncentračním táboře pro Židy. 10 let později bude známý jako autor slavného díla Noc, svědectví o holokaustu, které vyhralo Pulitzerovu cenu. Nakonec je mu udělena i Nobelová cena za mír. Ale dnes večer je Elie Wiesel mladý 26-letý neznámý žurnalista. Chystá se napsat rozhovor s francouzským autorem François Charles Mauriacem, který je zaniceným křesťanem. Mauriac je čerstvým laureátem Nobelovy ceny za literaturu a je odborníkem na francouzské politické dění. Wiesel přichází do Mauriacovu bytu nervózní, kouří jednu cigaretu za druhou, emočně je stále ještě roztřesený tím hrozným německým děsem. Jako spisovatel si vůbec nevěří. Starší Mauriac se ho snaží uklidnit, zve jej dále a společně usednou v malém pokoji. A dříve, než se Wiesel dostane k první otázce, Mauriac, oddaný křesťan, začne vyprávět o svém oblíbeném tématu, o Ježíši. To Wieselovi na klidu vůbec nepřidá. Jméno Ježíš je pouze přitlačeným prstem do hnisavé, bolavé rány. Wiesel se snaží obrátit směr konverzace, ale nedaří se mu to. Všecko nakonec se vrací zpět k Ježíši. Jeruzalém, tam Ježíš sloužil. Starý zákon kvůli Ježíši je obohacen o nový. Mauriac obrací každé téma k Mesiáši. Ve Wieselovi začne kypět krev. Křesťanský antisemitismus, ve kterém vyrůstal, nánosy smutku ze Sigeta, Osvětimi, Buchenwaldu, to všechno v něm vře. Odloží pero, sklapne poznámkový blok a naštvaně stoupne. Pane, mluvíte o Kristu. To křesťané dělají velmi rádi. Utrpení Krista, agónie Krista, smrt Krista. Ve vašem náboženství mluvíte stále pouze o tom. Nože chtěl bych, abyste věděl, že celkem nedávno, 10 roků zpátky, potkával jsem židovské děti, z nichž každé trpělo tisícinásobně, 6 milionkrát více než Kristus na kříži. A nemluvíme o tom. Rozumíte, pane? Nemluvíme o nich. Mauriac je šokován. Wiesel se obrací a pochoduje ven ze dveří. Mauriac zůstává ohromen sedět zavinutý ve své vlněné pokrývce. Mladý reportér právě tiskne tlačítko výtahu, když na chodbě se objevuje Mauriac. Jemně zastavuje Wieselovu ruku a prosí, pojďte zpět. Wiesel souhlasí a společně usednou na pohovku.
Moriak začíná plakat. Dívá se na Vízla, ale nic neříká. Pouze pláče. Vízl se začne omlouvat, ale Moriak ho přeruší a namísto rozhovoru chce, aby Vízl vyprávěl. Chce slyšet vše o táborech, o vlacích, o smrti. A on odpoví, že bolest s ním spojena je až příliš veliká. Zapřísahal se, že o tom už nikdy nechce mluvit. A starý pán mu radí, aby tento slib zrušil. Aby všechno vypověděl. Ten večer změnil oba. Prožité drama se stalo základem jejich celoživotního přátelství. Udržovali kontakt korespondenčně až do Moriakovy smrti v roce 1970. Za svou kariéru vděčím François Moriakovi, řekl svého času Vízl. A právě Moriakovi poslal svůj první rukopis onoho díla Noc. Co by se stalo, kdyby Moriak nevstal a znovu neotevřel ony dveře? Obvinil by ho někdo z něčeho? Uražen ostrými Vízlovými slovy, mohl by mít plné zuby toho mladého rozčileného muže a mohl být rád, že se ho takto zbavil, ale neměl a nebyl. Neměl ho plné zuby. A nebyl rád, že se ho takto mohl zbavit. Reagoval rozhodně, rychle a s láskou. Vzpomínáte si, co jsme si řekli na začátku? Nevzkypěl tak rychle, ten hořák přitlumil. A proto jedno srdce se mohlo začít uzdravovat. Mohu vás pozvat k témuž? Petr ve 3. kapitole 9. verši 2. listu říká, Pán má s námi trpělivost. A když on s námi má trpělivost, nedokážeme něco z ní věnovat i jiným? Samozřejmě. Můžeme. Protože více než cokoliv jiné, láska je trpělivá. Amen.
Zpívejme společnou píseň číslo 152, Když mír jako proud. A následně se skloníme na modlitbě s bratrem Kubíkem. Náš veliký, milující a tolik trpělivý nebeský Otče, v zásluhách Pána Ježíše Krista přicházíme před tvojí tvář a chceme děkovat. Děkujeme ti za tvé slovo. Děkujeme ti za to, že v něm nacházíme inspiraci pro to, jak žít. Pane, my vyznáváme, že často řada důležitých věcí jde mimo nás, nepouštíme je k sobě blízko, nedovolíme, aby nás zasáhla. Chceme to změnit. Prosíme tě, aby promlouval tvůj duch do našeho srdce. A pomoz nám, abychom dobře naslouchali. Pane Bože, děkujeme ti za to, že ty nám odpouštíš. Děkujeme ti za to, že ty máš s námi trpělivost. A pomoz nám, abychom také dokázali odpouštět a také měli trpělivost. Pane Bože, ty víš o každém z nás. Ty víš o tom, co nás čeká a kam nás posíláš. Ty máš pro každého z nás svůj úkol.
Děkuji ti za to, že nám jej svěřuješ. Ale děkuji ti také za to, že k tomu, co nám svěřuješ, nás zmocňuješ, dáváš své požehnání. A tak nech je tobě čest i chvála. Amen. Naše společná dopolední bohoslužba se přiblížila závěru. Já bych chtěl poděkovat bratru Kubíkovi za kázání z Božího slova i za hudbu, která zaznívala v průběhu celé bohoslužby. A do dalších dní a dnešního dne bych chtěl nám všem přát, aby se nám dařilo být trpělivými. A abychom hledali našeho Hospodina všude, kde se budeme nacházet. Na úplný závěr zaspíváme píseň číslo 281. Buď mocný, Bože, s námi. A poté se trváme k tichým soukromým modlitbám.